Mám docela fajn život. Studuju, konečně jsem nezávislá. Žádný tohle nesmíš a vrať se do osmi. Mám kluka. A v tom je možná trochu problém. Můj kluk je voják. Teda. Alespoň si to o sobě myslí. Máš to vypravdu. Z Moskáčů ani krok. Pravda, alespoň je to kvalitní materiál. Není to zas tak vzácná diagnoza. Je takových víc. Jménem si neřeknou a tak si dávají přezdívky. Vymýšlej si je sami. Ten můj se říká Bomber. Se proslavil zejména hlavní rolí v sérii Buin Arahos, kde stvárnil stejnojmenou postavu patetického vojáka. O průběhu vyjednávání. Tyhle turbani, jich tam prostě vlítnul a postřílel je. Všechno by řešil zbraní. V dnešní době se nestratí. Přestěhovala jsem se nedávno kvůli škole. Nemám zatím moc kamarádů, ani kamarádek. Tak vídám hlavně tu jeho partu. To stejně jako on. Vlastně ještě ujetější. Můj Michal je docela fajn kluk. Když jsme spolu, je milej. Povídáme si, koukáme se spolu na filmy. Na Četu, na Apokalypsu, na Olověnou vestu, na Vojna Arahose. Ale když přijdou oni, úplně se změní. Jako kdyby se stal členem jejich smečky. Občas z ní jde trochu strach. Ty vole, hustý. S tímhle, pánové, se na mě někdo jenom blbě podívá. Ani nevím, jestli se s ním baví jen tak z kamarádství, nebo jim prostě vyhovuje, že mají kde chlastat. Sejdou se tady tak jednou, dvakrát do týdne, machrujou, pijou, hrajou karty. Každý víkend jezdí na cvičení. Pobíhají po lese, schovávají se před houbařema. Hrajou si na drsňáky. Vozím ho tam. Mám pak alespoň čas pro sebe. Peru, uklízím, učím se cizí jazyky. Šemak. Desert Eagle. Glock. Ale chlapci, o kartách to není jenom, musíme taky mít co známe. Já prdále, ale trošku brzdí, ale to seru. Já už nic nemám. Oh,
Mám ho ráda. Ale tohle už fakt posral. Až pojedeš zpátky ven benzín. Jo. Už nebude líp. Nad hrobem sirotek se schlání. Zase snad takový spacák? By se nevešel do patou. Tak alespoň ten pletený svetr se sobíkama. Já budu v pohodě, neboj. Mám všechno, co potřebuju. Minomety, tanky, děla. Granáty, otravné plyny. Kulomety, střelný prach. Samopály, pistole. Wow. Kurva. Klíčky a mobil. Chceš ty kulasy? Říkám klíčky a mobil. To máš za vášku? Nemyslím na mě. Beru si jenom to, co mi patří. Michale! Děláte prdel? Ty drž hubu a seď. Tebe si nechám na pozdějc. Cože? To je sráč. Ty vole, bomber. Je to hrdina.